Takže čau jest lidi, já vás vítám u svého dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Zase x měsíců žádný nebylo, teda ne měsíců, jako docela dlouhou dobu. A nevím, co se mnou děje, měl jsem teď nějaký jakoby potíže, nějak nebylo moc nálada ani točit. Ani nějak jsem neměl nic speciálně, co bych chtěl natočit, co by mi přišlo nějak zajímavější. Tak jsem nic netočil, ale to je teď, s tím je teď konec, od dneška zase natáčím aktivně, protože nechci prostě přestat natáčet, baví mě to a dokud se na mě i aspoň pár z vás dívá, tak s tím chci pokračovat. Tak, já jsem se tady napil rom. A teda dnešní video, jeho účel je jednoduchý. Ten vám za chvíli řeknu. Zase 17, tady mě to odhlásilo, nevím proč. Nevím proč. Já jsem se tady vlastně otevřel v jednom okně, je to po druhý omylem. To bude ono. A to je jedno, jako na 17 se teď tohle video asi se odehrávat nebude. Sice máme spoustu hub a... Ale ty teď klikat nebudem, ty prostě šetříme na pivka. Zkusíme si tady totiž jenom věž, vlastně ze začátku videa dal jsem 123., snad 122. i 121. podzemí mimo video tady, což mě docela mrzí. Ale nedá se nic dělat. Já si chci zkusit tu věž aspoň, že by nám tady padla. Mě už totiž docela dlouho sere tady ten císařovi nové šaty. Tak já ještě jednou zkusím, zatím to byly takový hezký pokusy. A kašlem na něj. To ale není důvod, proč je tady to video. Tady podívám do cechu. Počkej, mě teda jsem se tady psal s někým, tady s Orkmariem, se mě ptal, kdy udělám další video. Tak, mu to jenom takhle napíšu. Dám si tady quest na servojce teda, kde si koupím jednu výdrž. A mám furt vlastně dvě touhy před sebou a 10, respektive 10 touhy a dalších 10 piv dneska před sebou, takže plánuju z toho vytěžit co nejvíc, abych se vylepšil co možná nejvíc, co to půjde. Tak se tady za 7,5 minuty. Jo, možná jste si všimli, že ty questy trvají o 30 vteřin méně, než by měly, to je proto, že máme tady ty bodky na sedvojce, pak jako tady ještě, pak jsme dostali rukavice. To je jako, že kdo je má, tak útočí první prostě, takže od té doby v podzemí jsem vždycky první na řadě a plus tady je teda tady to, no, to už jste viděli. A že bych vám chtěl na 17 ukázat, že tady nám padl taky nějaký svitek, to byl tady máme jedna pivka, teda pivko na de za den, jedno pivko za den. Navíc pak je tady tohle, což máme na sedvojce a snad jo, tady. Že místo brnění mi padlo nějakých 50% šance najít houbičky. Což jsem si nějak teda jako zatím nevšiml, že by byla nějak mnohem větší šance. Co tomu, že s Griffinem to je asi 5% normálně, nebo 7, nebo ani nevím. 5%, tak jako z 50% šance to hodí na nějakých 7,5% navíc, což je furt strašně málo, ale tak třeba to já, o těch hobových eventech něco změní. A teď už důvod, proč natáčím tohle video. Ten teda, jenom si tady koupím luk. Ten jako se nebude, zatím tohle video se nebude odehrávat na C19, tady jako šetříme houby a máme elíky. Že nějakou bližší dobu bychom se pustili do podzemka. Že tady už bychom jich taky pár mohli dát, si myslím, ale to jestli ještě počkáme pár dní. Na to nikam spěchat nebudem. To vlastně prostě aspoň budu mít další video, já nevím, za pár dní, co natáčet. Ale zkusíme se tady stejně bažního draka ze srandy. Nic. Já se tady ještě vylepším za ty goldy, co jsem si dneska vydělal. Zase nechci, abyste si mysleli, že tady jako budu nějak kecat 100 hodin, jo. Ale prostě chtěl jsem vás takhle obeznámit s pár věcma. Podívám se do cechu, že zase jako video dlouho nebylo, což sami určitě víte, tak... Ty bych to chtěl teda změnit a natáčet nějak častěji, že se nejde otočíme, prohrajeme, ne, dobrý. Hele, album, super. Tak a... To není důvod, vlastně, teď už k věci. Tohle vlastně, ne, úplně ne k věci ještě. Tady je S22, kterou jsem si založil včera asi ve dvě ráno, teda ne ve dvě ráno, asi
jako v 23:40 a prostě jsem se neudělal, tak jsem tady klikal questy. A nevím, jak aktivně tady budu hrát. Tak a si mám tady nějaký cech. Mám jako level 5. Nemám houby, takže teda respektive mám 4, ty jsem se sbíral v questu zatím. Mám tady prostě takhle luka, no. Nevím, jak dlouho mě to bude bavit, moc dlouho asi ne. Takže jako neobčítej s tím, že bych tady nějak aktivně hrál, ale prostě zatím to tak vypadá. A teď už teda k věci. Já si tady dám s6.sfgame, kde mám svoji skrytou postavu, kterou jsem vám tajil hroznou dobu. No možná někdo z vás, kdo na tom světě hraje, o ní ví. Nemám ani zrcadlo, prostě na tu postavu jsem jako hrál jsem touhu, ale nějak jsem to úplně to neřešil, prostě jsem si klikal občas ze srandy. Zrcadlo jsem ani nestožil ještě doteď. Já tohle prodám, nebo ne, já si to prostě, já nevím. Já jsem si chtěl šetřit jako do záchoda, ale teď nevím, co s tím budem dělat teda. Já tohle z toho prostě prodám. Máme tady okřídlený, což jsem si myslel, že máme. Tak já nevím, jak já tady zkusím kliknout jednou, dvakrát. Jo, super. No a máme jako 121 hub, teď už teda 106. A máme 106 hub a 87 level na nějaký podzemka tady sesekat. Tady běží úkol, který jsme si před chvilkou dal. Teda poslední už. A máme se má hlídku na několik hodin. Já jenom se tady dám na servoji si takhle, abych věděl, kdy mi to končí. A ne, vlastně já nemůžu do podzemí, když máme hlídku. Tak si ji nedáme. Mám tady strašně zlata, do pošty jsem tady nelez zatím vůbec. A ani to nemám v plánu nějak teď, protože teda jdeme sekat podzemí. Máme jich tady otevřených už 6. A protože máme 87, tak bychom jich mohli dát docela dost, si myslím. První podzemí dole. Jo, luk na 300 ty. Já se nandám, když je k ničemu úplně. Ale tak jako tyhle podzemí bychom měli dát i s ním. Jo. Tak už máme dva epiky, to je paráda. Jo, dobrý. A já jdu. No, já si nadám tenhle luk. Když teda ten na 300 ty je super, jo, 22, ale ten si zatím dál nebudem. Já jdu prostě vyzkoušet tady ty větší rovnou. Yes. Který mi aspoň dají nějaký level trochu, nebo nějaký XP. Jo. Ten luk si nadám do alba, jestli ho máme, nemáme. Teda máme. Tak to je jedno. To zahodím, ne, to si nechám. Zatím to si nadám spíš a tohle zahodím. Tady máme docela dost zlata a jedna bratost mě stojí 500 a já máme skoro milion, takže tady zase budeme 30 minut klikat, než se vylepšíme. Tak to zatím teď necháme bejt, protože zatím to budeme dát bez problému. Jo! Až později teda jupí, boty naštěstí, no to je super. Nějak padají ty piky, ale že by padaly nějaký dobrý, to ne. Zahodit. Zahodit. Své postavy prostě jen tak do videa. Takže nějak ty epiky řešit nebudu, jestli je budeme splachovat nebo tak. Samozřejmě až video skončí, tak si nějaký 4 nechám v inventáři a ty pak prostě spláchnem, až uděláme ten 100 level. Já se zkusím na sebe, jestli to mám v albu. Mám. Tak, jdeme dál. Kostěný válečník. Tyrý. Haha, tady jsou bodky. Tyrý. Tak ty nechci teda. Ale jsou super. Mr. Voodoo, nějak ty piky padají. Prostě. To nechápu. Samozřejmě, ne, kdybych to podzemíl od levelu 10 a pokaždý to zkoušel, tak mi nepadl ani jeden epik určitě. Ale teď to padá docela hezky. Ale tak snad padnou nějaký epiky, který no, k něčemu budou doopravdy. Tady rukavice na 300 ty, no já vidíte, já mám tady strašně zastaralé věci, jako občas jsem tady kliknul, nějak ty věci jsem nehrotil. Že ty rukavice si dáme.
když jsou na bret teda, tak si prostě nandám. A jdeme dál na kostlivce. Já si jenom přeskočím na S2 rychle. Nemám za 10 milionů zlata. Dám si nějaký quest tady. Tenhle. Musí inteligenci, už máme 4170 základy. Což docela ujde. Zkusíme si tady arénu. Na Merlina. Tady ho asi nedáme. Oh! Jo, chtěl bych vám něco ukázat. Pro ty, co nevidějí moji, co nechodí na moji Facebookovou stránku, tak vám chci ukázat tohle z toho. Já nevím, jestli tady je vidět, protože jak to mám nastavený úplně divně. Jo, takhle by to mělo být vidět. Tady vidíte, co se mi dneska stalo. Asi jsem vstal, tak ve 12. Ve 12 jsem vstal, dal si podzemí. A takhle to skončilo, tak jsem malem proskočil oknem v steky. Tak jsem vám to chtěl ukázat, ale to je jedno teď. Jdeme normálně klikat dál. Quest nám tady běží. Arenu jsme dali, nebo ne? Já si to ani nepamatuju už. Jo, dali, Merlin klesnul. Dám si tady quest na S22. A vrátíme se rychle na S6. Dám teda 100 OO Hankias, ne Strohankias, protože jsem se přepsal při zakládání jména, takže to není Strohankias. Tak jako všechny světy. Ale to se nedá nic dělat. Obratnost 38, zkusíme jenom, jestli to máme falbu. Kalbum se tady docela sbíral, mám nějakých 76%. Což je jako bída, já vím, ale ne, jsem línej prostě nějak víc se snažit. Abych to hledal nějakých těch 80%, to je prostě čas, který do toho nechci dávat. Stačí, že ta postava nějak leveluje a máme ji takhle do videa. Což byl vlastně důvod, proč jsem ji založil. Tak, postava. Tak, zahodit. Jedeme dál. Tam už teď začíná být nějaký větší levely. Takže by z nich mohly padat nějaké jako normální věci. Že třeba nějaké epiky už bychom mohli využít. Hele, ty jo. Hezký. No, to nechci. No, to furt nechci, to prodám. Docela dost zlata. Tak teď pekelná bytost, tu si dáme ještě teď, protože... Tada! Takový docela dobrý bodky, ty si zatím nechám. Ty už by se mohly dát totiž nějak využít možná pak. Ale... Jdeme normálně dále na prachopíra. Prachopír, zase kožené bodky dominance, ty nechceme. Prodám to, hrůzná tarantule. Wow, takový sexy obleček, ten nechci. Pak teda surový lupič. Ale obratnost 100. Si nadám, možná. Nenadám, nechám si tohle, protože to je zastaralý, ale to prodáme. A dáme zuřivý vlk, to je obratňák. Yes. Rukavice na 370, tak ty beru, ty jsou super. To je lepší věc, než to jsem měl já. Pauza na S2, jenom omlouvám se, ale nedá se to dělat bez toho. Teda to podzemní fakt nasralo dneska. Snad teda, jako nechci jen klikat houby, protože vím, že na to nějak nechci spěchat, protože je to 130. podzemí, pak bude absolutně beznadějný nějakou hroznou dobu. Takže jako nějak nechci spěchat na tu prostě 129, i když už na S2 je několik vlastně lidí, co to dali. Tak já s tím nějak pospíchat nechci, protože mi to nikam neuteče a čím později to dám, tím líp vlastně. Cože, jsem prohrál, jo? Tak to už je špatné. Jdeme někam jinam zatím. Větrný elementál dobrý. Pirát temnovous v pohodě. Pak teda surový lupič. Plesk. Hele! Kilomatik. Počkejte, jaký to má průměr. To je lepší, než to mám já, jo, dokonce. To je super. Si to berem. To zahodím. Stínokodýl, to je obratňák. Ne, silák. Tak, máme zbraň na 300, super.
Jo, opasek na všechno. To nechci. Prodám ty boty. To zatím necháme teda. Zdovolný hrůzu králíček. Padnul na první pokus, skvěle, ale už to nám dal už docela zabrat skoro. Řezosaurus dole, vykradač hrobů, ten musí padnout, no jasný, ne. Ale jsem dostal asi 30 nálepek, teď to je super, teď vůdce loupežníků nepadne. Tak toho si ještě necháme a toho dáme až na level 90, pokud se nám ho povede dát teda. A teď už asi přichází chvíle, kdy si budu muset vylepšit za ty goldy. Jinak tu další podzimí nedáme. Tak tady dám nějaký štěstí, teď prostě to bude jako z 30 minut 30 minut se vylepšuju rychle, že já to za to neutrácel rovnou. Teď to je úplně otravný. Pojď, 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 pojď. Jo, už mám 900 tisíc. Teď si taky dáme nějakou inteligenci. Máme. Ať jsme trochu silný a inteligentní. Aspoň, že to stojí dobře dvě zlatá, tak... dvě zlato, ne dvě zlata. No, dvě zlatá asi. Tak bys to měl říkat. Ale hlavně tu obratnost. Že když jsme lučišník, tak potřebujeme obratnost, že jo? Aby jsme byli krásně obratní. Ale furt jako, už mi to nebaví, to vylepšování. Škoda, že tady nějaký příkaz, který by to utratil za vás, prostě. Protože mi to fakt nebaví, teda. Jo, mě to fakt nebaví. Už teď mi to fakt nebaví. rychle. Štěstí dáme aspoň na 20%. Aby se neřeklo. A to co mám z nějakého epického víkendu, jsem tady koupil. No, to je asi nedůležitý teď, ale... já už to chci to... utratit, utratit, utratit. Klik, klik, klik. Šup, šup. Tak co bude? Už mě to nebaví, fakt. Už mě to nebaví. Fakt trvá, jo, ono se to dá držet vlastně jenom, pak se bude kupat samo, ne? Jo. Tak a takhle budu držet, ono se to zrychlí. Pojď, dělej, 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 ještě 800 tisíc. Pojď, už jenom 800 tisíc, 700. No a už to docela začíná odsejpat, ale furt to je pomalý. Pojď, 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 pojď. Ještě výdrž, teď zase pojedem. Máme taky jako nějaký životy. Na ten litr to dáme aspoň. Aspoň na ten litr to dáme. Ať je klid. Ať je clid. Tak, tak, ještě jedem. Tak zase obratnost. rychle, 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 rychle. Kluci, to tak pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Ještě nějaký štěstí zas, ať jsme, máme nějaký štígro na ty podzemka. Tak, už mi bolí prst, to, jak to držím jenom. Tak šup, tak šup, tak pauza. Už nemůžu totiž. Ne, hrdlořez. Tak jo, rukavice na 300, ty super. Tak, ty jsou krásný. Ty zahodím teda tady ty. A jdeme bažený válečník. To je obratňák. Yes, yes. Prsten na 300 ty, ten taky beru teda s radostí. Co teď prodáme?
Tohle, že to stojí nejvíc asi. Najdeš. Jsme vlastně mohli využít ten luk, ten je k hovnu. S prominutím tedy dáme si to na 1800. Tady prostě nějakých těch 120 třeba. To ani nebaví prostě na to klikat. A jdeme dál, teď jsme to teda dali hezky, takže... Jupi! Ten Rex je luk. Ne. Tak, luk jsme dostali, ten zkusíme, jestli mám falbu, mám. Tohle zahodíme. A zkusíme ještě teda Banditosaurus se... Ten už nepadnul. To se zase jdem vylepšit, teda no. Tak já to hodím do té obratnosti, už jenom asi. Tak už to bude, už to bude. Šestě dáme teda výdrž. Já si jenom s prominutím přeskočím na S2, kde odkliknu úkol. A dáme si další. No, falta mě na to mě nezajímá. Tohle prodám. Podívám se do pošty, jestli náhodou třeba někdo nechtěl. Hele, kjo, ty jsi dobrý level docela. No. Tak to vypak odepíšu, to jsem si ani nevšiml. Ale jo, tady, Vivaelouk, čau, stranáky, já jsem když mluví postavu ve videu. Tak, máš štěstí, zrovna jsem tě zastihl tady. Máš teda jako pěkný relativně album, dobrý, dobrý. Ten kůň no, to je jako ten lektvar, hlavně, že máš koně, ale hlavně, že máš okřídlený, ale nemáš ani raptora. Takže jako postava super, ale doporučuji ti neutrácet houby ze zbytečnosti. A radši si koupit pořádný zvíře. Pak budeš levelovat rychleji, že jo, ale jako si ti to je jedno, jak hraješ, takže prostě chválím, album super, ale teda toho koně já bych si teda nikdy nevzal. Takže tady, jo, no tak to v žádném případě. A Exodus, a vím, že nesplní požadovaný level, ale našel bys přesto bot jedno místo. Tak no, to je taky pěkný. Aura 30! Já až srandu, ne? No víc než já, jsi o 6. Tak tomu nedaruju. Nicméně, tobě teda odepíšu pak. Protože 283, jo, to je docela dobrý, ale furt to na nás nestačí. Vracíme se tedy do podzemí, už to má 23 minut to video a furt máme 61 hub. Tak, super. Tada! Roba na 300, ty. Roba na 300, ty. Roba na 300, ty. Tak teď. Chobotničku na ránu, no je snačka, teda ne na ránu. První pokus. Všem Banditosaurus, jsem taky, jo, je, oh je, oh je. Tak vůdce pirátů. Tak já zkusím vysekat co nejvíc tady. Že další podzemí odemklý nemáme už ani. Tak tam se nějaký jako naštvaný na mě. A teď už to jako vypadá docela negativně. Tak já si ulepšit za ty poslední zlato. Dáme si teda obratnost na 2000. A nějaký jaký životy potřebujeme. No uvidíme, jak pochodíme. Nějakých jako 20 hub tam dám. Ještě nevyklikáme všechny, protože to už asi nemá smysl. Zase nebudeme šetřit do nějakého dalšího videa, kdy tady prostě zase nějakou dobu počkáme a uděláme, já nevím, třeba 120 a sesekáme další podzemka. Já tady už jsem z toho úplně nepříčetný s tou trácením. Dupe štve, nechci nadávat, že to se nedělá. A neměl bych nadávat tolik, jako nadávám. A tak pojď už, já už chci ho dát. Nic mi to laglo, tak mu to kašlem. Halo, já mi vypadl internet. Super.
Super, už by měl jít. Halo, halo. Tak já si dám quest mezi tím, prostě mezi tím u normální. Halo, tak. 10 mega. Si tady koupím výdrž tady. Nebo pro ty, co se diví, že si koupím výdrž dřív než inteligenci. To protože jde dřív vidět, protože ten život s vámi jako přičte hned. Ale ta inteligence je to prostě nějaký jako prostě minimální rozdíl, takže tam prostě není tolik poznat, tak já si vždycky dávám nejdřív výdrž až pak inteligenci. A tady mám v plánu jet výdrž a inteligenci na půl, dokud nebudu mít 10 milionů života a pak chci jet jenom na inteligenci už. Tak uvidíme, dokdy se mi to na to poštěstí. Už teď máme 9 milionů 170 tisíc. Jestli jsem měl drbu, drbu. Ale že mám takový pocit, že bychom to nějaký jako tenhle rok by to mohlo padnout těch 10 milionů života nějak s tím, že nějaký nový full epiky si budeme taky vyklikávat za třeba 3-4 měsíce. Máme tady arénu na někoho, ale si nám jo, Dalba, super. Stronky já gratulace, tak. A jdeme dát vůdce pirátů teda. Což je obratňák, takže budeme potřebovat tu obratnost na 2040 teda. Ne, co se stalo? Se zavřelo. Se nedá nic dělat, tak si to znovu otevřeme. S2 tečka, ne, S2 tečka, sfgame. S6. Tak. Tada. Jo, já jsem tady přihlášený za kámoše v cechu. Asi dvojice teď. A to je jedno. To je jedno. Bažný drak. Bažný drak. Tak, bažný drak. Tak, bažný drak. Tak, bažný drak. Bažný drak. Bažný drak. Co je? Co je, more? Tady bychom měli mít velký už tohle podzemí, protože tam jsme jich dalších 50 dali, myslím. Bažný drak. Bažný drak, teda vůdce pirátů. Tady jo, já to nechci kamaráda postavit z cechu, on je teď na víkend někdy pryč. Poprosil mě, abych mu udělal zástup. Já tady utratím zlato a odhlásím se teď, protože to není důležité, ještě se přihlásíme. Za strohanky jase. Dám si tady quest, protože podzemí nějak na šestce už nechci padnout, tak já tady takhle odbočím a ono vám to pak padne kvůli tomu. Tady něco v cechu bliká, tak nic. Tady já napíšu, tak všichni to ignorujou. Jo, dneska se zkouší 47 cekvení podzemí v pinky na S2. Máme tady jako, co se tady sešlo, nevím jestli to dáme, to fakt nevím, ale nějaká šance asi je. Tak uvidíme, jak to dopadne, já jsem se tam přišel podívat, i když jsem původně nechtěl. A teda, teď už, pardon, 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 další podzimí tady asi nedáme. Koupíme ještě dvě obratnosti a jedno štěstí, tu sílu tady dáme. Hello, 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 hello. Hello, tak ty tři epiky už si necháme. Do Vécka. Až prostě dáme ten level 100 a padne nám klíč od WC, což by mohlo být za, no jako nebude to nějak chvíli trvat, ale za relativně krátkou dobu to prostě začneme splachovat a pak tady zase bude splachování. Tady hned za 2 dny, že jo, spláchneme. Co je? Jo! Juhu, tohle prodám 20 tisíc, to je balzám. Ještě vylepším obratnost, teda dáme si tohle. A to zkusíme ještě toho vůdce pirátů. Jo! Yes!
Yes, tohle si nadám, protože naše boty na 116 vratnost jsou dost horší. Tak, když máme 28 hub, tak se podíváme na bažinou Gorgonu tady, což je mág. Což je mák, se mák. Mák, mák, mák. Pojď, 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 pojď. Pojď na to, ne, počkej, tak si dáme takhle tohle ještě třeba. Se něco změní. Se něco změní. Se něco změní. Teď! To ne. Pojď, pojď. Pesk. Pesk. Tak, tímhle končíme. Ještě jeden pokus. Ne. Tak, tohle je z toho videa všechno. Snad se vám líbilo. Omlouvám se za tu další pauzu, ale prostě, že šetřil jsem si tady ty postavy nějak do videa, tady tu postavu nějak do videa, tak snad to mělo nějaký úspěch aspoň, nebo se vám to aspoň trošku to video líbilo. Já teď teda se budu snažit natáčet co možná nejčastěji, prostě se vrátit do těch starých kolejí. A dneska mi teda přijede přítelkyně, takže zítra by mohlo být nějaký video, nějaký jako letem světem, prostě projít světy, arény, podzemka, nic jako speciálního nějak mít připravený, nebudu v nejbližší době. Peníze na hobby nejsou, respektive jako hobby máme na dvou světech, ale ty prostě teď klikat nebudem, jsme se nedávno dobili a v minulém videu jsem vyklikal 1000 hub na S2. Jsem jí epic event, teda moc, ne moc povedený ze sedmnáctky, kdy tady měl fakt asi nejvíc dislikeů, co jsem u videa měl. Což chápu, protože teda tam jsem teda nadával, jak, co se, to ani není hezký. Proto nějak ty hobby teď klikat nebudu, protože prostě bych byl zase naštvaný, že jsem jich vyklikal 100 a nic se nestalo. Takže tady 11 vteřin počkáme na podzemko. No, jsem dostal na prdel teda, úplně. Motu s obuškem teď padne, že určitě ne. No, to je jedno. Takže já se s váma u tohle videa loučím lidi, mějte se hezky, snad se vám líbilo, já se teda teď budu snažit natáčet častěji, ať se na mě nepřestanete dívat. Jsem moc vám děkuju, že mě odebíráte a že prostě i přesto, že jsem nějakou dobu netočil zas, že jste mi ten odběr nezrušili a snad tohle video teda bude mít nějaký úspěch, tu postavu jsem šetřil jenom díky vám, vlastně jsem ji založil. A já se na vás budu těšit u dalšího videa lidi, mějte se hezky, čau čau.